Kapitola 11. Vesmírná podoba. Arjuna pravil: Tvé pokyny o důvěrném duchovním poznání, které jsi mi laskavě dal, rozptýlily moji iluzi. Ó Pane s lotosovýma očima, vyslechl jsem od tebe podrobnosti ohledně vzniku a zániku všech živých bytostí a uvědomil jsem si tvoji nevyčerpatelnou slávu. O největší ze všech osobností, svrchovaná podobo, i když tě před sebou vidím ve tvém skutečném postavení, jak se sám popisuješ, přeji si vidět, jak vstupuješ do tohoto vesmírného projevu. Tuto tvou podobu chci spatřit. Ó můj Pane, vládce všech mystických sil, pokud si myslíš, že jsem schopný zhlédnout tvou vesmírnou podobu, pak mi ji prosím ukaž, toto neomezené vesmírné já. Nejvyšší Pán, osobnost božství, pravil: Můj milý Arjuno, synu Prity, pohleď na můj majestát projevený ve 100 000 rozmanitých a mnohobarevných božských podob. O nejlepší z bháratovců, pohleď na různé projevy Ádityů, Vasů, Rudrů, Ašviní Kumárů a všech ostatních polobohů. Pohleď na mnohé divy, které dosud nikdo nikdy neviděl a ani o nich neslyšel. O Arjuno, cokoliv si přeji spatřit, můžeš teď zhlédnout v tomto mém těle. Tato vesmírná podoba ti může ukázat vše, co chceš vidět nyní, i vše, co bys mohl chtít vidět v budoucnosti. Všechno pohyblivé i nehybné je zde, na jednom místě. Nemůžeš mě však vidět svýma nynějšíma očima. Dávám ti proto božský zrak. Pohleď na mé mystické bohatství. Sanjaya pravil: O králi, po těchto slovech nejvyšší Pán všech mystických sil, osobnost božství, ukázal Arjunovi svou vesmírnou podobu. Arjuna v této vesmírné podobě viděl bezpočet úst, bezpočet očí a bezpočet úžasných výjevů. Krášlilo ji mnoho nebeských ozdob a třímala mnoho božských zbraní, měla na sobě nebeské girlandy a šaty a tělo měla potřené mnoha božskými vonnými látkami. Vše bylo podivuhodné, zářící, neomezené a rozpínalo se to do všech stran. Snad, kdyby na nebi vyšly zároveň 100 000 sluncí, dalo by se jejich světlo přirovnat k záři této vesmírné podoby nejvyššího Pána. Tehdy Arjuna viděl v Pánově vesmírné podobě neomezené prostory vesmíru, soustředěné na jednom místě a přesto rozdělené na 1000 částí. Zmatený a úžaslý Arjuna, jemuž se extází ježily chlupy na těle, pak před nejvyšším Pánem sklonil hlavu a se sepjatýma rukama se k němu začal modlit. Arjuna řekl: Můj drahý Pane Krišno, v tvém těle vidím shromážděné všechny polobohy a různé jiné živé bytosti. Vidím Pána Brahmu, sedícího na lotosu, Pána Šivu a všechny mudrce a božské hady. Ó Pane vesmíru, vesmírná podobo, vidím v tvém těle mnohé paže, břicha, ústa a oči, které se rozpínají všude bez omezení. Nevidím žádný tvůj konec, střed ani počátek. Na tvou podobu je těžké se dívat, protože do všech stran šíří oslnivý jas planoucího ohně nebo nezměrné záře slunce. Přesto ji vidím všude, ozdobenou různými korunami, kyji a disky. Jsi nejvyšší a prvotní cíl poznání. Na tobě spočívá celý vesmír. Jsi nevyčerpatelný a nejstarší
Jsi udržovatel věčného náboženství, osobnost, božství. To je mé přesvědčení. Nemáš počátek, střed ani konec. Tvá sláva je neomezená. Máš bezpočet paží a slunce a měsíc jsou tvé oči. Vidím, jak z tvých úst vychází planoucí oheň a jak svou září rozžhavuješ celý vesmír. Přestože jsi jediný, prostupuješ nebe, planety i veškerý prostor mezi nimi. O veliký, pohledem na tuto úžasnou a strašlivou podobu jsou všechny planetární soustavy znepokojené. Celé zástupy polobohů se ti odevzdávají a vstupují do tebe. Někteří z nich mají velký strach a modlí se k tobě se sepjatýma rukama. Zástupy velkých mudrců a dokonalých bytostí vzývají přízeň osudu a opěvují tě védskými hymny. Všechny podoby pána Šivy, Ádityové, Vasuové, Sádhyové, Vyšvedévové, oba Ašvinové, Marutové, předkové, Gandarvové, Jakšové, Asurové a dokonalí polobozy na tebe hledí s údivem. O pane mocných paží, všechny planety a polobozy, kteří na nich žijí, jsou rozrušení, když vidím tvou ohromnou podobu s mnoha tvářemi, očima, pažemi, stehny, nohama, břichy a mnoha hrozivými zuby. A já jsem rozrušený stejně jako oni. O všeprostupující Višnu, když tě vidím, jak plníš nebe svítícími barvami, jak doširoka otevíráš ústa a tvé velké oči planou, dostávám strach a nedokážu si uchovat klidnou mysl. O pane pánu, útočiště světů, prosím, buď ke mně milostivý. Při pohledu na tvé žhnoucí tváře, připomínající smrt a strašlivé zuby, nedokážu zůstat vyrovnaný. Už ani nevím, která strana je která. Všichni Dritaráštrovi synové a králové, kteří se s nimi spojili, Bhíšma, Dróna, Karna a také naši vojevůdci, se řítí do tvých hrozivých úst. Některé z nich vidím trčet s rozdrcenými hlavami mezi tvými zuby. Tak jako řeky plynou do oceánu, všichni tito velcí bojovníci mizí ve tvých planoucích ústech. Vidím, jak se všichni lidé plnou rychlostí ženou do tvých úst, jako můry, které letí do záhuby v sálajícím ohni. O Višnu, vidím, jak svými planoucími ústy hltáš lidi na všech stranách. Vycházejí z tebe hrozné paprsky a celý vesmír spaluješ svou září. O pane pánu, s tak strašlivou podobou, řekni mi prosím, kdo jsi, klaním se ti, buď ke mně prosím milostivý. Nevím, jaké je tvé poslání a přeji si to znát. Nejvyšší pán, osobnost božství pravil. Jsem čas, velký ničitel světů a přišel jsem, abych zahubil všechny lidi, kromě vás, pánduvců. Všichni vojáci na obou stranách zahynou. Proto vstaň, připrav se k boji a získej slávu. Poraž své nepřátele a užívej skvétajícího království. Posílám je na smrt a ty, o Savyasáčí, můžeš být jen nástrojem v boji. Drónu, Bhíšmu, Jayadratu, Karnu a ostatní velké válečníky jsem už usmrtil sám. Proto je zabij a nebuď rozrušený, jen bojuj a zdolej své nepřátele. Sanjaya řekl Drihtaráštrovi: O králi, když Arjuna vyslechl od nejvyšší osobnosti božství tato slova, třásl se a opakovaně se klaněl se sepjatýma rukama.
zajíkavým hlasem plným bázně k pánu Krišnovi promluvil. Arjuna řekl: O pane smyslů, svět se raduje, když slyší tvé jméno a každý se k tobě upíná. Dokonalé lidské bytosti ti projevují úctu, ale démoni se bojí a prchají do všech stran. Tak je to dobře. O veliký, který jsi větší než samotný Brahma, ty jsi původní stvořitel. Proč by ti tedy neměli všichni skládat úctivé poklony? O neomezený, Bože Bohu, útočiště vesmíru, jsi nevyčerpatelný zdroj, příčina všech příčin, transcendentální vůči tomuto hmotnému projevu. Jsi původní osobnost božství, nejstarší konečné místo spočinutí tohoto projeveného vesmírného světa. Sám znáš všechno a jsi jediný předmět poznání. Jsi svrchované sídlo nad hmotnými kvalitami. O neomezená podobo, prostupuješ celým tímto vesmírným projevem. Jsi vzduch a jsi nejvyšší vládce. Jsi oheň, voda a měsíc. Jsi první živý tvor, Brahma a praděd. Tisíckrát se ti proto uctivě klaním, znovu a znovu. Klaním se ti zepředu, zezadu a ze všech stran. O nespoutaná moci, vládneš neomezenou silou. Jsi všeprostupující a proto jsi vším. Neznal jsem tvou slávu a tak jsem tě oslovoval: O Kršno, Jádavo, můj příteli. Prosím tě, promiň mi všechno, čeho jsem se z pošetilosti nebo z lásky dopustil. Mnohokrát jsem tě zneuctil svými žerty, když jsme spolu odpočívali, leželi na stejné posteli, seděli či jedli, někdy sami a jindy před mnoha přáteli. Odpusť mi, prosím, moji nestydatost, o neselhávající. Jsi otec celého tohoto vesmírného projevu, všeho pohyblivého i nehybného. Jsi jeho hlavní postava, hodná uctívání, nejvyšší duchovní mistr. Nikdo se ti nevyrovná, natož aby se někdo mohl stát tebou. Jak by někdo ve všech třech světech mohl být větší než ty, pane nezměrné moci? Jsi skutečný nejvyšší pán a každá živá bytost tě má uctívat. Padám před tebou na zem, abych se ti poklonil a prosím tě o milost. Buď ke mně schovívavý a odpusť mi všechny chyby v mém jednání vůči tobě. Stejně jako otec snáší troufalost svého syna, přítel nezdvořilost přítele a manžel důvěrnosti své ženy. Mám radost, když vidím tuto vesmírnou podobu, kterou jsem nikdy předtím neviděl. Ale má mysl se přitom chvěje strachem. Proto tě prosím, o pane pánu a útočiště vesmíru, buď ke mně milostivý a ukaž mi znovu svou podobu osobnosti božství. O vesmírná podobo, pane s 1000 rukama, přeji si tě spatřit ve tvé 4ruké podobě, s helmicí na hlavě a s kyjem, diskem, lasturou a lotosem v rukou. Toužím tě spatřit v této podobě. Nejvyšší pán, osobnost božství pravil: Můj milý Arjuno, rád jsem ti pomocí své vnitřní energie ukázal svrchovanou vesmírnou podobu v hmotném světě. Před tebou tuto podobu, neomezenou a oslnivě zářící, ještě nikdy nikdo neviděl. O nejlepší z kurjovských bojovníků, před tebou nikdo tuto mou vesmírnou podobu v hmotném světě nespatřil, protože ji není možné vidět ani pomocí studia véd, konání obětí či dávání milodarů, ani díky zbožným činnostem nebo strohé askezi.
pohled na tento můj strašlivý projev tě zmátl, ale nebudu tě dál znepokojovat. Nebuď už rozrušený, můj oddaný. S klidnou myslí teď můžeš hledět na podobu, kterou si přeješ. Sanjaya řekl Dhritarashtrovi. Poté, co nejvyšší osobnost božství Krišna takto promluvil k Arjunovi, vyjevil svou skutečnou 4rukou podobu a nakonec i svou 2rukou podobu, aby polekanému Arjunovi dodal odvahu. Jakmile Arjuna uviděl Krišnu v jeho původní podobě, řekl: O Janardano, když vidím tvou překrásnou lidskou podobu, má mysl je klidná a jsem zpátky ve svém přirozeném stavu. Nejvyšší pán pravil: Můj milý Arjuno, spatřit mou podobu, na kterou se nyní díváš, je velice obtížné. I polobozy stále vyhledávají příležitosti uvidět tuto podobu, která je jim drahá. Podobu, kterou vidíš svýma transcendentálníma očima, nemůže nikdo poznat pouhým studováním véd, tvrdou askezí, rozdáváním milodarů ani uctíváním. Těmito prostředky mě není možné vidět takového, jaký jsem. Můj milý Arjuno, jen výlučnou oddanou službou mě lze poznat takového, jaký jsem. Jak tady před tebou stojím a přímo mě vidět. Jedině tímto způsobem je možné proniknout do tajemství mého bytí. Můj milý Arjuno, kdo mi prokazuje čistou oddanou službu, neznečištěný plodonosnými činnostmi a mentální spekulací, kdo jedná pro mě, pokládá mě za svůj nejvyšší cíl a je přátelský ke všem živým bytostem, ten ke mně zaručeně dospěje. Kapitola 12. Oddaná služba. Arjuna se zeptal, kdo jsou lepší jógí? Ti, kdo ti vždy, jak se patří, oddaně slouží, anebo ti, kdo uctívají neprojevený, neosobní bráhman? Nejvyšší pán, osobnost božství, řekl: Za nejdokonalejší považuji ty, kdo upírají mysl na mou osobní podobu a stále mě uctívají s velkou transcendentální vírou. Ale ti, kdo se plně věnují uctívání neprojeveného, toho, co je mimo dosah smyslového vnímání, co je všeprostupující, nepochopitelné, neměnné, stálé a nehybné, tedy neosobního pojetí absolutní pravdy, tak, že ovládají smysly a zůstávají nestranní, jednají pro blaho všech a nakonec mě také dosáhnou. Ti, kdo upínají mysl k neprojevenému, neosobnímu rysu nejvyššího, se setkávají s velkými potížemi. Pro vtělené bytosti je vždy těžké dělat pokrok po této cestě. Ale ty, kdo mě uctívají tak, že věnují všechny své činnosti mně a jsou mi neochvějně oddaní, kdo mi oddaně slouží a pořád o mě meditují s myslí upřenou na mě, ty brzy vysvobodím z oceánu zrození a smrti, synu Prity. Upři svou mysl na mě, nejvyšší osobnost božství, a veškerou svou inteligenci vztahuj ke mně. Tak budeš stále žít u mě. O tom nepochybuj. Pokud na mě
ovšem nedokážeš trvale soustředit mysl, o Arjuno, uchvatiteli bohatství, pak dodržuj usměrňující zásady oddané služby. Tak v sobě probuď touhu mě dosáhnout. Jestliže nejsi schopný ani takového praktikování oddanosti, snaž se jednat pro mě, neboť i činnostmi pro mé uspokojení dospěješ k dokonalosti. Pokud ovšem nejsi schopný dělat ani to, snaž se být sebeovládnutý a zříkat se všech plodů svých činů. Nedokážeš-li toto, pak rozvíjej poznání. Lepší než poznání je meditace a lepší než meditace je zříkání se plodů svých činů, neboť takovým odříkáním můžeš dosáhnout klidu mysli. Toho, kdo vůči nikomu nechová zášť, kdo je ke všem přátelský a soucitný, kdo nemá vlastnické pocity a falešné ego, kdo je klidný ve štěstí i neštěstí, snášenlivý a vnitřně spokojený, kdo se ovládá a s pevným přesvědčením a odhodláním se mi snaží oddaně sloužit a kdo svou mysl a inteligenci věnuje mně, takového svého oddaného mám velice rád. Mám velice rád toho, kdo nikoho nezneklidňuje a koho nikdo nemůže zneklidnit, koho nerozruší radost ani žál a kdo nepodléhá strachu a úzkosti. Mám velice rád svého oddaného, který nezávisí na obvyklém běhu událostí. Je čistý, ví si rady, nemá starosti, není strápený a neusiluje pracně o nějaký výsledek. Takového oddaného, který se neraduje ani netruchlí, neběduje ani netouží, který se zřekl dobrého i zlého, mám moc rád. Mám velice rád člověka, který se chová stejně k přátelům i nepřátelům a kterého se nedotkne pocta ani zneuctění, horko ani chlad, štěstí ani neštěstí, který není pyšný, když slyší chválu a nerozčílí se, když ho někdo haní, který se nenechá znečistit špatnou společností. Je mlčenlivý a spokojený s tím, co má. Nestará se o střechu nad hlavou, je pevný ve svém poznání a naplněný oddaností. Ty, kdo s vírou kráčejí touto nesmrtelnou cestou oddané služby za mnou, jako nejvyšším cílem svého života, mám převelice rád. Kapitola 13. Příroda, znalec a vědomí. Arjuna řekl: Můj milý Krišno, přeji si chápat prakrty, přírodu, purušu, poživatele, pole a znalce pole, poznání a předmět poznání. Na to Pán pravil: Toto tělo se nazývá pole, ó synu Kuntý, a ten, kdo zná toto tělo, se nazývá znalec pole. O potomku Bháraty, věz, že i já jsem ve všech tělech znalcem a rozumět tomuto tělu a jeho znalci je poznání.
To je můj názor. Nyní si ode mě prosím vyslechni stručný popis tohoto pole působnosti. Co ho tvoří, jak se mění, odkud pochází a kdo je jeho znalcem a jaký má vliv. Pole působnosti a znalce pole popsali různí mudrci v různých védských písmech. Zvláště podrobně o nich pojednává Vedanta Sutra se zachováním dokonalé logiky příčiny a následku. 5 základních prvků: falešné ego, inteligence, neprojevený stav, 10 smyslů a mysl, 5 smyslových předmětů, touha, nechuť, štěstí, neštěstí, celek vzniklý jejich propojením, příznaky života a přesvědčení. To vše ve stručnosti tvoří pole působnosti a interakce, které v něm probíhají. Pokoru, neokázalost, nenásilí, snášenlivost, přímost, obracení se na pravého duchovního učitele, čistotu, stálost, sebeovládání, zříkání se objektů smyslového požitku, oproštěnost od falešného ega, vnímání špatnosti zrození, smrti, stáří a nemoci, neulpívání, nezávislost na dětech, manželce, domovu a podobně. Vyrovnanost mysli za příjemných i nepříjemných událostí, trvalou a ryzí oddanost mně, tíhnutí k životu v ústraní, odpoutanost od masy obyčejných lidí, uznávání důležitosti seberealizace a filozofické hledání absolutní pravdy. To vše prohlašuji za poznání. Všechno ostatní je nevědomost. Teď ti vyložím předmět poznání. A když ho poznáš, okusíš věčnost. Je bez počátku a závisí na mě. Nazývá se Brahman, duchovní podstata, a leží mimo příčiny a následku tohoto hmotného světa. Všude má své ruce a nohy, oči, hlavy a tváře. I uši má všude. Tak existuje nadduše prostupující vším. Nadduše je původním zdrojem všech smyslů a přesto sama smysly nemá. Není připoutaná. Třebaže udržuje při životě všechny živé bytosti. Je transcendentální vůči kvalitám přírody a zároveň je jejich pánem. Nejvyšší pravda pobývá vně i uvnitř všech živých bytostí, pohyblivých i nehybných. Je tak subtilní, že ji není možné vidět či poznat hmotnými smysly. I když je velice daleko, je zároveň blízko všech. Přestože se zdá, že nadduše je rozdělená mezi všechny bytosti, není nikdy rozdělená. Je jedna, jediná. Ačkoliv opatruje všechny živé bytosti, věz, že je i tím, kdo je pohlcuje a projevuje. Nadduše je zdroj světla všech svítících těles. Je nad temnou hmotou a je neprojevená. Je poznáním, předmětem poznání a cílem poznání. Pobývá v srdci každého. Tak jsem ti v krátkosti popsal pole působnosti, tělo. Poznání
a předmět poznání. Jedině moji oddaní to mohou dokonale pochopit a tak dosáhnou mého stavu bytí. Věz, že hmotná příroda a živé bytosti nemají počátek. Jejich proměny a hmotné kvality jsou výtvory hmotné přírody. Je řečeno, že příroda je příčinou všech hmotných příčin a následků, zatímco živá bytost je příčinou různých strastí a radostí zažívaných v tomto světě. Živá bytost žije v hmotné přírodě a zakouší působení 3 kvalit. To je způsobené jejím stykem s touto přírodou. Tak se setkává s dobrem a zlem v různých životních podobách. V tomto těle je však ještě jiný, transcendentální poživatel a tím je Pán. Svrchovaný vlastník, který dohlíží a dává svolení a který se nazývá nadduše. Ten, kdo chápe tuto filozofii týkající se hmotné přírody, živé bytosti a vzájemného působení kvalit, dosáhne osvobození a už se tu znovu nenarodí, bez ohledu na to, v jakém je teď postavení. Někteří vnímají nadduši ve svém nitru meditací, jiní díky rozvoji poznání a ještě jiní skrze jednání bez touhy po plodech. Další sice nejsou obeznámeni s duchovním poznáním, ale začínají uctívat Pána, nejvyšší osobu, když o něm slyšeli od druhých. Díky své ochotě naslouchat autoritám i oni překonávají cestu zrození a smrti. O nejlepší z bháratovců, věz, že vše, co existuje, pohyblivé i nehybné, je jen kombinací pole působnosti a znalce pole. Kdo vidí nadduši doprovázející individuální duši ve všech tělech a ví, že duše ani nadduše v těle odsouzeném k zániku nikdy nezanikají, ten skutečně vidí. Kdo vidí nadduši stejně přítomnou všude, v každé živé bytosti, si svou myslí nezpůsobuje poklesnutí, tak spěje do transcendentálního cíle. Kdo vidí, že všechny činnosti provádí tělo, které je výtvorem hmotné přírody a že on sám nedělá nic, ten doopravdy vidí. Když rozumný člověk přestává v různých hmotných tělech vidět různé totožnosti, dospívá k poznání Brahmanu, ve kterém se bytosti expandují všude. O Arjuno, ti, kdo mají vizi věčnosti, vidí, že nepomíjivá duše je transcendentální, věčná a nad kvalitami přírody. I když je ve styku s hmotným tělem, sama nic nedělá a ani není zapletená. Přestože nebe prostupuje vším, díky své subtilní povaze se s ničím nemísí. Stejně tak duše, která vidí Brahman, se nemísí s tělem, i když v něm se trvává. O synu Bháraty, stejně jako jediné slunce osvětluje celý tento vesmír, tak i jediná živá bytost v těle osvětluje celé tělo vědomím. Ti, kdo očima poznání vidí rozdíl mezi tělem a znalcem těla a vědí, jak se vysvobodit z pout hmotné přírody, dosahují nejvyššího cíle.
Kapitola 14. 3 kvality hmotné přírody. Nejvyšší Pán, osobnost božství, pravil: vyložím ti znovu tuto svrchovanou moudrost, nejlepší ze všeho poznání. Všichni mudrci, kteří ji poznali, dosáhli nejvyšší dokonalosti. Ten, kdo si osvojí toto poznání, může získat stejnou transcendentální povahu, jakou mám já. Potom už se nenarodí v době stvoření, ani nebude trpět v době zničení. Celková hmotná podstata, zvaná Brahman, je lůnem, které oplodňují, a tím umožňují všem živým bytostem, aby se narodili, synu Bháraty. O synu Kuntí, všechny druhy života přivádí na svět hmotná příroda a já jsem otec dávající símě. Hmotná příroda se skládá ze 3 kvalit: dobra, vášně a nevědomosti. Když věčná živá bytost přijde do styku s přírodou, tyto 3 kvality ji podmiňují, bojovníku mocných paží. O ty, který nehřešíš, kvalita dobra je čistší než druhé 2 kvality. Osvětluje a osvobozuje živou bytost od všech následků hříšného jednání. Ty, kdo jsou pod jejím vlivem, podmiňují pocity štěstí a poznání. Kvalita vášně se rodí z nekonečných žádostí a tužeb, synu Kuntí, a připoutává člověka k hmotným, plodonosným činnostem. Věz, synu Bháraty, že kvalita temnoty, pocházející z nevědomosti, je tím, co uvádí všechny vtělené živé bytosti do iluze. Způsobuje pomatenost, lenost a spánek, kterými je pak podmíněná duše spoutaná. O synu Bháraty, kvalita dobra připoutává živou bytost ke štěstí, vášení připoutává k plodům jejího jednání a nevědomost, která zahaluje poznání, ji připoutává k šílenství. Někdy převládne kvalita dobra, která překoná kvality vášně a nevědomosti, o synu Bháraty. Jindy kvalita vášně překoná dobro a nevědomost, a jindy nevědomost překoná dobro a vášeň. Tímto způsobem mezi nimi probíhá neustálé soupeření o nadvládu. Kvalita dobra se projevuje, když jsou všechny brány těla osvícené poznáním. O nejlepší z bháratovců, když narůstá vliv kvality vášně, rodí se silná připoutanost. Člověk jedná pro plody, vynakládá horlivé úsilí a pociťuje neovladatelné touhy a dychtění. O synu Kurua, když sílí kvalita nevědomosti, objevuje se temnota, nečinnost, pomatenost a iluze. Zemře-li člověk na úrovni kvality dobra, dosáhne čistých vyšších planet, kde sídlí velcí mudrci. Zemře-li člověk pod vlivem kvality vášně, narodí se mezi těmi, kdo jednají pro plody. A zemře-li pod vlivem kvality nevědomosti, narodí se v říši zvířat. Činnosti na úrovni kvality dobra člověka očišťují. Činnosti pod vládou kvality vášně mu přinášejí utrpení a činnosti pod vlivem kvality nevědomosti ho připravují o rozum. Z kvality dobra se vyvíjí pravé poznání. Z kvality vášně chamtivost
a z kvality nevědomosti hloupost, pomatenost a iluze. Ti, kdo jsou na úrovni kvality dobra, spějí k vyšším planetám. Ti, kdo jsou ovlivnění kvalitou vášně, žijí na zemských planetách. A ti, kdo podléhají odporné kvalitě nevědomosti, klesají do pekelných světů. Když člověk vidí, že všechno dělají tyto kvality přírody, a když ví, že nejvyšší Pán je vůči nim transcendentální, dosahuje mé duchovní podstaty. Když se vtělené bytosti podaří překonat tyto 3 kvality spojené s hmotným tělem, může se osvobodit od zrození, smrti, stáří a od utrpení, které je doprovází, a vychutnávat nektar už v současném životě. Arjuna se zeptal: Můj milý pane, podle čeho se pozná ten, kdo je transcendentální vůči těmto 3 kvalitám? Jak se chová? A jak tyto kvality přírody překonává? Nejvyšší Pán, osobnost božství, pravil: O synu Pándua, kdo nechová odpor k osvícení, připoutanosti a iluzi, když se projeví, ani po nich nedychtí, když zmizí. Kdo je stálý a nerozrušený během všeho tohoto vzájemného působení hmotných kvalit a nezůstává neutrální a transcendentální, jelikož ví, že jen kvality jednají. Kdo si je trvale vědomý své pravé totožnosti a vidí stejně štěstí i neštěstí, hroudu hlíny, kámen i kus zlata, kdo se staví stejně ke všemu milému i nemilému, nenechá se ničím vyvést z míry a nedotkne se ho, když ho druzí chválí nebo haní a mají v úctě nebo neúctě, kdo se chová stejně k příteli i nepříteli a zříká se všech hmotných činností, o tom se říká, že překonal 3 kvality přírody. Kdo mi slouží s výlučnou oddaností a za žádných okolností se neodchýlí, okamžitě překonává kvality hmotné přírody a tak se dostává na úroveň Brahmana. Já jsem základ neosobního Brahmanu, který je nesmrtelný, nepomíjivý a věčný a je přirozeným místem nejvyššího štěstí. Kapitola 15. Jóga nejvyšší osoby. Nejvyšší Pán pravil: Mluví se o věčném baniánu. Jehož kořeny směřují nahoru a větve dolů. A jehož listy jsou védské hymny. Kdo zná tento strom, je znalcem véd. Větve tohoto stromu směřují dolů i nahoru a vyživují je 3 kvality hmotné přírody. Výhonky jsou předměty smyslového vnímání. Strom má také kořeny směřující dolů a ty se upínají k plodonosným činům lidské společnosti. Skutečnou podobu tohoto stromu není možné v tomto světě vnímat. Nikdo neví, kde končí, kde začíná a na čem spočívá.
Člověk ale musí s odhodláním skácet tento pevně zakořeněný strom zbraní odpoutanosti. Pak musí najít to místo, odkud se už nikdy nevrátí, a odevzdat se nejvyššímu Pánu, osobnosti božství, v němž má všechno svůj počátek a z něhož se už od nepaměti všechno šíří. Ti, kdo jsou prostí pýchy, iluze a nevhodné společnosti, ti, kdo znají věčné a skoncovali s hmotným chtíčem, kdo jsou nedotčení protiklady štěstí a neštěstí, kdo nejsou zmatení a vědí, jak se odevzdat nejvyšší osoby, dosahují onoho věčného království. Toto mé svrchované sídlo neosvětluje slunce ani měsíc, oheň ani elektřina. Kdokoliv tam dospěje, ten se nikdy nevrátí do hmotného světa. Živé bytosti v tomto podmíněném světě jsou mé věčné dílčí části. Jelikož ale žijí podmíněným životem, svádějí těžký boj se 6 smysly, mezi něž patří i mysl. Živá bytost v hmotném světě přináší svá různá pojetí života z jednoho těla do druhého, stejně jako vzduch přenáší vůni. Tak přijímá tělo jednoho druhu a znovu ho opouští, aby přijala další. Když takto živá bytost přijme další hrubohmotné tělo, získá určité uši, oči, jazyk, nos a hmat seskupené kolem mysli. S jejich pomocí si pak užívá příslušných smyslových předmětů. Hloupí lidé nechápou, jak živá bytost opouští své tělo a nějakého těla si užívá pod vlivem kvalit hmotné přírody. Ale ten, kdo má oči cvičené v poznání, to všechno vidí. Usilující transcendentalisté, kteří dosáhli seberealizace, to všechno vidí jasně. Ale ti, kdo nemají vyvinutou mysl a seberealizace nedosáhli, nevidí, co se děje, i když se o to pokoušejí. Záře slunce, která rozptyluje temnotu tohoto vesmíru, vychází ze mě. A stejně tak i záře měsíce a záře ohně. Vstupuji do všech planet a svou energii je udržuji na jejich oběžných drahách. V podobě měsíce dodávám životní šťávu všem rostlinám. Jsem trávicí oheň v tělech živých bytostí a ve spojení s vycházejícím a vcházejícím vzduchem života trávím 4 druhy potravy. Sídlím v srdci každého a ode mne pochází paměť, poznání a zapomnění. Všechny védy vedou k poznání mě. Já jsem sestavil Védantu a jsem znalcem véd. Existují 2 druhy bytostí. Pomíjivé a nepomíjivé. V hmotném světě je každá živá bytost pomíjivá a o každé bytosti v duchovním světě je řečeno, že je nepomíjivá. Kromě těchto 2 ještě existuje největší žijící osobnost, nejvyšší duše, sám neměnný Pán, který vstoupil do 3 světů a teď je udržuje. Jelikož jsem transcendentální nad pomíjivými i nepomíjivými a jelikož jsem největší, jsem ve světě i ve védách oslavovaný jako nejvyšší osoba. Každý, kdo mě bez pochyb zná jako nejvyšší osobnost božství, zná vše. A proto mi celou svou bytostí oddaně slouží. O synu Bhárata, o bezúhonný, teď
jsem vyjevil nejdůvěrnější část védských písem. Kdo ji pochopí, bude moudrý a dokonale završí své úsilí. Kapitola 16. Božské a démonské povahy. Nejvyšší Pán, osobnost božství, pravil: lidé s božskou povahou mají tyto transcendentální vlastnosti, synu Bháraty. Nebojí se, očišťují své bytí, rozvíjejí duchovní poznání, dávají milodary, umí se ovládat, konají oběti, studují védy, podstupují askezy, jsou přímí, nenásilní a pravdomluvní, nepodléhají hněvu, jsou odříkaví a klidní, nehledají chyby, mají soucit se všemi živými bytostmi, nejsou chamtiví, jsou mírní a zdrženliví, mají stálé odhodlání, jsou silní, dovedou odpouštět, jsou neochvějní a čistotní, nejsou nenávistní a neprahnou po úctě. Ti, kdo se narodili s démonskou povahou, projevují pýchu, povýšenost, ješitnost, hněv, hrubost a nevědomost o synu Prity. Transcendentální vlastnosti vedou k osvobození, zatímco démonské vedou ke spoutanosti. Ale neboj se, synu Pándua, ty ses narodil s božskými vlastnostmi. O synu Prity, v tomto světě jsou dva druhy stvořených bytostí. Jeden se nazývá božský a druhý démonský. Božské vlastnosti jsem ti už podrobně popsal a nyní ti popíšu démonské. Démoni nevědí, co se má a nemá dělat. Jsou nečistí, neumí se chovat a nemluví pravdu. Říkají, že tento svět je neskutečný, nemá žádný základ a nevládne mu žádný Bůh. Vznikl prý z pohlavní touhy a nemá jinou příčinu než chtíč. Na základě těchto závěrů se démoni, kteří ztratili sami sebe a nemají žádnou inteligenci, zabývají neprospěšnými, strašnými činnostmi určenými ke zničení světa. Upínají se k neukojitelnému chtíči, pýše a falešné slávě. Kvůli této iluzi, přitahovaní pomíjivým, se stále oddávají nečistému jednání. Věří, že uspokojovat smysly je prvořadou nutností lidské civilizace a proto je až do konce života sužuje nezměrná úzkost. Spoutaní sítí 100 000 tužeb a posedlí chtíčem a hněvem si nezákonnými prostředky opatřují peníze na smyslový požitek. Démonský člověk uvažuje: toto bohatství mám dnes a podle mých plánů získám ještě víc. Tolik mi patří nyní a v budoucnu toho bude stále přibývat. On je můj nepřítel a já jsem ho zabil. A své další nepřátele také zabiju. Jsem pán všeho, užívám si. Jsem dokonalý, mocný a šťastný. Jsem nejbohatší a mám kolem sebe aristokratické příbuzné. Nikdo není tak mocný a šťastný jako já. Budu konat oběti, dávat milodary a díky tomu se budu radovat. Tak jsou tito lidé ošálení nevědomostí. Takto zmatení různými starostmi a spoutaní sítí iluzí příliš ulpívají na smyslovém požitku a padají do pekla.
samolibí a vždy neomalení, oklamaní bohatstvím a falešným uznáním. Někdy pyšně konají takzvané oběti, aniž by dodržovali jakákoliv pravidla. Démon, kterého poblouznilo falešné ego, síla, pýcha, chtíč a hněv, je plný zášti vůči nejvyššímu Pánu, sídlícímu v jeho vlastním těle a v tělech ostatních a hanobí skutečné náboženství. Nenávistné a zlomyslné, nejnižší z lidí, věčně vrhám do oceánu hmotné existence, do různých démonských druhů života. O synu Kuntý, znovu a znovu se tyto osoby rodí v démonských druzích a nikdy se ke mně nemohou přiblížit. Postupně klesají do nejodpornějšího stavu bytí. Do pekla vedou 3 brány. Chtíč, hněv a chamtivost. Každý rozumný člověk by se jim měl vyhnout, neboť vedou k úpadku duše. Člověk, který unikl těmto 3 pekelným branám, se věnuje tomu, co pomáhá seberealizaci. A tak postupně dosahuje nejvyššího cíle, o synu Kuntý. Ten, kdo nedbá na pokyny písem a jedná podle vlastního rozmaru, nedosáhne ani dokonalosti, ani štěstí, ani nejvyššího cíle. Člověk má s písem chápat, co je a co není povinnost. Se znalostí těchto usměrňujících zásad má jednat tak, aby dělal postupný pokrok. Kapitola 17. Druhy víry. Arjuna se zeptal: O Krišno, jaké je postavení těch, kdo se neřídí pokyny písem, ale vymýšlejí si vlastní způsoby uctívání? Jsou pod vlivem dobra, vášně nebo nevědomosti? Nejvyšší Pán, osobnost božství, odpověděl: Vtělená duše může mít víru 3 druhu, ovlivněnou dobrem, vášní nebo nevědomostí, podle toho, jakých kvalit přírody sama nabyla. Slyš teď o tom víc. Živá bytost si vytváří určitou víru podle kvalit přírody, které ovlivňují její bytí, synu Bhárati. Každý má víru přiměřeně svému založení, danému kvalitami. Lidé na úrovni kvality dobra uctívají polobohy. Lidé prostoupení kvalitou vášně uctívají démony. A lidé ovlivnění kvalitou nevědomosti uctívají duchy a přízraky. Někteří lidé podstupují tvrdou askezi, která není nařízená v písmech, a dělají to z pýchy, egoismu, chtíče a připoutanosti. Ti, kdo tak trýzní hmotné složky těla i nadduši, která v něm sídlí, jsou prostě démoni. 3 kvalitami hmotné přírody jsou dané i 3 druhy jídla, kterým různí lidé dávají přednost. A totéž platí pro formy oběti, askeze a milodary. Poslouchej teď, čím se od sebe liší. Jídla, která mají rádi lidé na úrovni dobra, prodlužují život, očišťují a dávají sílu, zdraví, štěstí a spokojenost. Taková jídla jsou šťavnatá a tučná, napomáhají dobré kondici a těší srdce. Jídla, která jsou příliš hořká, kyselá, slaná, pálivá, ostrá, suchá a horká, chutnají lidem ovládaným kvalitou vášně.
Taková jídla jsou příčinou těžkostí, utrpení a nemocí. Jídla připravená víc než 3 hodiny před požitím. Jídla bez chuti, schnilá a páchnoucí. A jídla sestávající ze zbytků a nedotknutelných věcí mají rádi lidé podléhající kvalitě temna. Ta oběť, kterou člověk vykonává podle pokynů písem a svědomím povinnosti, aniž by toužil po odměně, se řadí ke kvalitě dobra. Když ale někdo dělá oběť s vidinou hmotného prospěchu, aby měl být na co pyšný, pak věz, nejlepší z bháratovců, že jeho oběť je ovládaná kvalitou vášně. Každá oběť vykonaná bez ohledu na pokyny písma, bez rozdávání duchovního jídla, prasádam, bez recitování védských hymnů, bez odměn kněžím a bez víry spadá do kvality nevědomosti. Tělesná askeze spočívá v uctívání nejvyššího pána, bráhmanů, duchovního učitele a nadřízených, jako jsou otec a matka, jakož i v čistotě, přímosti, pohlavní zdrženlivosti a nenásilí. Askeze řeči znamená používat slova, která jsou pravdivá, příjemná, prospěšná a nezneklidňují druhé a pravidelně recitovat védskou literaturu. A spokojenost, střídmost, vážnost, sebeovládání a očišťování svého bytí jsou formy askeze pro mysl. Tato askeze trojího druhu, kterou člověk podstupuje s transcendentální vírou, ne pro hmotný prospěch, ale jen v zájmu nejvyššího, se řadí na úroveň dobra. Askeze konaná z pýchy a s cílem získat váženost, úctu a uctívání patří ke kvalitě vášně. Není stálá a nebude mít dlouhého trvání. Askeze podstupovaná z hlouposti, sebetrýzněním nebo s cílem ublížit druhým se přičítá kvalitě nevědomosti. Milodar, dávaný proto, že je to třeba, bez očekávání odplaty, na správném místě, ve správnou dobu a vhodné osobě, patří ke kvalitě dobra. Milodar dávaný s myšlenkami na odměnu, s vidinou budoucích výsledků nebo s nechutí, se řadí ke kvalitě vášně. A milodar dávaný na nečistém místě, ve špatnou dobu, nevhodným osobám nebo bez náležité úcty a pozornosti patří ke kvalitě nevědomosti. Od počátku stvoření se pro vyjádření nejvyšší absolutní pravdy používala 3 slova. Om, Tat, Sat. Toto trojí symbolické zastoupení používali bráhmanové, když recitovali védské hymny a přinášeli oběti pro uspokojení nejvyššího. Proto transcendentalisté, kteří se chystají vykonat oběť, dát milodar nebo podstoupit askezi podle pokynů písem, vždy začínají vibrací Om, aby dosáhli nejvyššího. Různé druhy oběti, askeze a dobročinnosti má provázet slovo Tat a mají se konat bez touhy po výsledcích. Účelem těchto transcendentálních činností je vysvobodit se z hmotného zapletení. Cílem oběti konané s oddaností je absolutní pravda, označovaná slovem Sat.
Konatel takové oběti se nazývá sat, stejně jako všechny činy spojené s obětí, askezí a dávání milodarů, které jsou absolutní povahy, zaměřené na potěšení nejvyšší osoby, Sinuprity. Každá oběť, dobročinnost nebo askeze vykonaná bez víry v nejvyššího je pomíjivá Sinuprity. Nazývá se asat a není užitečná ani pro tento život, ani pro příští. Kapitola 18. Závěr. Dokonalost odříkání. Arjuna řekl: O pane mocných paží, rád bych věděl, jaký je účel odříkání, tyágy, a stavu odříkání, sanjásu. O vládce smyslů, hubiteli démona Kéšího. Nejvyšší pán, osobnost božství, pravil: nejednat na základě hmotné touhy je tím, co velcí učenci nazývají životním stavem odříkání, sanjásem. A odříkáním, tyágou, se podle moudrých rozumí vzdávat se výsledků všech činností. Někteří učení lidé prohlašují, že všechny plodonosné činnosti jsou špatné a je třeba jich zanechat, zatímco jiní mudrci tvrdí, že od obětí, rozdávání milodarů a askeze se nemá nikdy upustit. O nejmilejší z bháratovců, slyš můj závěr ohledně odříkání. O tygře mezi lidmi, písma učí, že odříkání je trojího druhu. Provádění obětí, dávání milodarů a podstupování askeze jsou činnosti, kterých se člověk nemá nikdy zříkat. Očišťují i velké duše. Toto všechno je třeba dělat bez ulpívání nebo očekávání výsledku jako povinnost o Sinuprity. To je můj konečný soud. Předepsaných povinností se člověk nemá nikdy zříkat. Když to vlivem iluze udělá, patří jeho odříkání ke kvalitě nevědomosti. Jestliže někdo upustí od plnění předepsaných povinností proto, že mu připadají těžké, nebo ze strachu před tělesným nepohodlím, jeho odříkání patří ke kvalitě vášně. Takovým jednáním nikdy nezíská výsledky odříkání. O Arjuno, když někdo plní svou předepsanou povinnost jen proto, že je třeba ji plnit, a zříká se veškeré hmotné společnosti i lpění na plodech, jeho odříkání se řadí ke kvalitě dobra. Inteligentní odříkavý člověk, který setrvává na úrovni dobra a neprotiví si nepříjemné činnosti, ale ani nelpí na příjemných, nemá o konání žádné pochyby. Vtělená duše nemůže nikdy zanechat všech činností, ale ten, kdo se zříká jejich výsledků, je skutečně odříkavý. Toho, kdo není odříkavý, čekají po smrti výsledky 3 druhů. Žádoucí, nežádoucí a smíšené. Ale ti, kdo jsou ve stavu odříkání, žádné takové výsledky zakoušet nebudou. O Arjuno, válečníku mocných paží, podle Védanty má uskutečnění jakékoliv činnosti 5 příčin. A ty ti teď popíšu. Těmito 5 faktory činnosti
jsou místo, kde se činnost odehrává, neboli tělo, konatel, různé smysly, všelijaké úsilí a konečně nadduše. Cokoliv správného nebo špatného člověk dělá tělem, myslí nebo slovy, je způsobené těmito 5 činiteli. Ten, kdo považuje za jediného konatele sebe, aniž by bral v úvahu těchto 5 faktorů, tedy není příliš inteligentní a nevidí věci v pravém světle. Když někdo nejedná na popud falešného ega a jeho inteligence není zapletená, pak přestože v tomto světě zabíjí, ve skutečnosti nezabíjí a jeho činnosti ho nespoutávají. Podněty k jednání jsou 3. Poznání, předmět poznání a znalec. A jednání se uskuteční skrze 3 faktory. Smysly, činnost a konatele. Z hlediska 3 kvalit hmotné přírody jsou různé druhy poznání, činnosti a konatelů. O těch teď ode mě slyš. Věz, že poznání, jehož prostřednictvím člověk vidí jednu nerozdělenou duchovní podstatu ve všech živých bytostech, i když jsou rozdělené do nespočetně mnoha podob, patří ke kvalitě dobra. Poznání, se kterým člověk vidí v každém odlišném těle jiný druh živé bytosti, o něm věz, že patří ke kvalitě vášně. A poznání, které člověka poutá k jedinému druhu činnosti, jako všemu na světě, které nevysvětluje pravdu a je nicotné, se řadí ke kvalitě temna. O činnosti, která je usměrněná a prováděná bez připoutanosti, zalíbení či odporu a bez touhy po výsledcích, je řečeno, že náleží ke kvalitě dobra. Činnost prováděná s velkou námahou a s falešným pojetím ega za účelem splnění vlastních tužeb je na úrovni kvality vášně. Činnost prováděná pod vlivem iluze, nezávisle na pokynech písem, bez ohledu na budoucí spoutanost a násilně ublížující druhým, spadá do kvality nevědomosti. Ten, kdo koná svou povinnost bez spojení s kvalitami hmotné přírody, bez falešného ega, s velkým odhodláním a nadšením, nedotčením úspěchem či neúspěchem, jedná na úrovni kvality dobra. O konateli, který je připoutaný k činnosti a jejím plodům, chtivý si jich užívat, který je vždy nepřátelský, nečistý a podléhá radosti a žalu, je řečeno, že je pod vlivem kvality vášně. Konatel, který jedná vždy v rozporu s pokyny písem, je materialistický, umíněný, proradný a často uráží druhé, je líný, vždy mrzutý a liknavý, jedná pod vlivem kvality nevědomosti. O uchvatiteli bohatství, teď prosím poslouchej, jak ti podrobně popíšu různé druhy pochopení a odhodlání z hlediska 3 kvalit hmotné přírody. Pochopení, díky kterému člověk ví, co se má a nemá dělat, čeho je třeba se bát a čeho ne, co poutá a co osvobozuje, spadá do kvality dobra, synu Prity. O synu Prity, pochopení,
které nerozlišuje mezi náboženstvím a bezbožností a mezi tím, co se má dělat a co ne, patří ke kvalitě vášně. Pokud někdo pod vlivem iluze a temnoty pokládá bezbožnost za náboženství a naopak a vyvíjí úsilí vždy špatným směrem, má pochopení na úrovni kvality nevědomosti. O párto. Nezlomné odhodlání, které je udržované stálým prováděním jógy a které tak dává vládu nad činnostmi mysli, životního vzduchu a smyslů, se pojí s kvalitou dobra. O synu Priti. Avšak odhodláním, se kterým se člověk upíná k plodům náboženství, ekonomického rozvoje a uspokojování smyslů, patří ke kvalitě vášně, o Arjuno. A odhodlání, které nepřekonává snění, strach, nářek, zasmušilost a iluzi, je neinteligentní a patří ke kvalitě temnoty. O synu Priti. O nejlepší z bháratovců, nyní ode mě slyš o trojím štěstí, ze kterého se podmíněná duše těší a které někdy ukončuje všechno její neštěstí. Tomu, co nám zpočátku může připadat jako jed, ale na konci je jako nektar, a co nás probouzí k seberealizaci, se říká štěstí, které náleží ke kvalitě dobra. Štěstí, které pochází ze styku smyslů se smyslovými předměty, vypadá zpočátku jako nektar, ale na konci je jako jed. Takové štěstí se řadí ke kvalitě vášně. A o štěstí, které je od začátku až do konce slepé vůči seberealizaci a které se zakládá na spánku, lenosti a iluzi, je řečeno, že patří ke kvalitě nevědomosti. Ani zde, ani mezi polobohy na vyšších planetárních soustavách neexistuje již soucno, které by bylo oproštěné od těchto tří kvalit hmotné přírody. O hubiteli nepřátel, bráhmanové, kšátriové, vajšové a šúdrové se liší povahou svých činností danou hmotnými kvalitami. Klid, sebeovládání, askeze, čistota, snášenlivost, čestnost, poznání, moudrost a zbožnost jsou vlastnosti, které se projevují v jednání bráhmanů. Hrdinství, síla, odhodlání, důmyslnost, odvaha v boji, štědrost a vůdcovství jsou rysy jednání kšátriů. Zemědělství, ochrana krav a obchod jsou přirozené činnosti náležící vajšům a šúdrům přísluší práce a služba pro druhé. Každý člověk může dospět k dokonalosti prací, která mu je vlastní. Teď si ode mě prosím vyslechni, jak. Člověk může dosáhnout dokonalosti, když bude plněním svých povinností uctívat Pána, který je původem všech bytostí a prostupuje vším. Je lepší se věnovat svému zaměstnání, byť nedokonale, než sebelépe vykonávat zaměstnání někoho jiného. Když člověk plní předepsané povinnosti, dané jeho povahou, nikdy mu to nepřinese následky hříšného jednání. Každé počínání je poznamenané nějakou vadou, tak jako je oheň zahalený kouřem. Člověk se proto nemá vyhýbat práci, k níž má vrozené předpoklady, o synu Kunti, i když může být plná nedostatků.
Kdo praktikuje odříkání tak, že se ovládá, není připoutaný a nevěnuje pozornost hmotnému požitku, může dosáhnout nejdokonalejšího stavu osvobození od všech následků. O synu Kuntý, věz ode mne ve stručnosti, jaké jednání vede na nejdokonalejší úroveň zvanou Brahman, úroveň nejvyššího poznání. Kdo se pomocí své inteligence očistil a s odhodláním se ovládá, zříká se předmětu smyslového požitku, je zbavený připoutanosti i nechuti, žije v ústraní, jí jen málo, ovládá své tělo, mysl a mluvu, vždy se trvává v transu a je odpoutaný bez falešného ega, zdánlivé síly, klamné pýchy, chtíče a hněvu. Nehromadí hmotné věci, nemyslí si, že mu něco patří a je klidný, ten jistě dosahuje úrovně seberealizace. Ten, kdo je v tomto transcendentálním postavení, přímo vnímá nejvyšší Brahman a je plný radosti. Nikdy nenaříká, ani po ničem netouží a je nakloněný všem živým bytostem stejně. V tomto stavu získává čistou oddanou službou mě. Jedině oddanou službou může člověk poznat mě, nejvyšší osobnost božství, takového, jaký jsem. A ten, kdo si mě je díky takové oddanosti plně vědomý, může vejít do Božího království. Můj čistý oddaný, který je pod mou ochranou, se může věnovat všemožným činnostem, ale mou milostí nakonec dospěje do věčného a nezničitelného sídla. Při všem, co děláš, závisej na mě a jednej vždy pod mojí ochranou. Při této oddané službě si mě buď plně vědomý. Když si mě budeš vědomý, překonáš mou milostí všechny překážky podmíněného života. Pokud však nebudeš jednat s tímto vědomím, ale na základě falešného ega, aniž bys mě poslouchal, pak budeš ztracený. Jestliže nebudeš jednat podle mých pokynů a bojovat, budeš na klamné cestě. Tvá povaha tě přiměje k boji. Pod vlivem iluze teď odmítáš jednat podle mých pokynů, ale tvá povaha tě stejně donutí dělat to samé, synu Kuntý. Nejvyšší pán dlí v srdci každého, Arjuno, a řídí putování všech živých bytostí, které jsou jakoby usazené na stroji vytvořeném z hmotné energie. O potomku Bháraty, úplně se mu odevzdej. Jeho milostí získáš transcendentální klid a dospěješ do svrchovaného a věčného sídla. Tak jsem ti vyložil ještě důvěrnější poznání. Důkladně to zvaž a potom jednej, jak chceš. Jelikož jsi můj drahý přítel, dávám ti svůj nejvyšší pokyn, poznání ze všeho nejdůvěrnější. Vyslechni si to ode mě, je to pro tvůj prospěch. Vždy na mě mysli a staň se mým oddaným. Uctívej mě a klaň se mi, tak bez pochyby přijdeš ke mně. Slibuji ti to, protože jsi můj velice drahý přítel. Zanech všech druhů náboženství
a odevzdej se jen mně. Já tě ochráním před všemi následky hříšného jednání. Neboj se. Toto důvěrné poznání se nikdy nemá vykládat těm, kteří se nepodrobují askezi, kteří nejsou oddaní, kteří nechtějí oddaně sloužit, nebo kteří mi závidí. Ten, kdo toto nejvyšší tajemství vysvětluje oddaným, zaručeně získá čistou oddanou službu a nakonec se vrátí ke mně. Žádný služebník v tomto světě mi není dražší než on a nikdy mi nikdo dražší nebude. A prohlašuji, že ten, kdo studuje tento náš posvátný rozhovor, mě uctívá svou inteligencí. A ten, kdo naslouchá s vírou bez závisti, se osvobodí od následků svých hříchů a dosáhne příznivých planet, kde žijí zbožní. O synu Prity, uchvatiteli bohatství, vyslechl jsi vše s pozornou myslí? Zmizela tvá nevědomost a iluze? Arjuna pravil: Můj milý Krišno, který nikdy neklesáš, má iluze je nyní pryč. Tvou milostí se mi vrátila paměť. Teď jsem pevný, zbavený pochybností a připravený jednat podle tvých pokynů. Sanjaya řekl: Takto jsem vyslechl rozhovor dvou velkých duší, Krišny a Arjuny. To poselství je tak úžasné, že se mi ježí chlupy na těle. Milostí Vyásy jsem vyslechl tuto veskrze důvěrnou rozmluvu přímo od Pána, veškeré mystiky. Krišny, který osobně hovořil k Arjunovi. O králi, když si znovu a znovu připomínám tento úžasný a posvátný rozhovor mezi Krišnou a Arjunou, zachvívám se radostí každým okamžikem. O králi, když vzpomínám na ohromující podobu pána Krišny, zmocňuje se mě úžas víc a víc a raduji se znovu a znovu. Kdekoliv je Krišna, pán všech mystiků, a Arjuna, nejlepší lučištník, tam bude zajisté také bohatství, vítězství, neobyčejná moc a mravnost. To je mé mínění.